V dnešním videu bych vám chtěla ukázat robotické hračky, které jsou vhodné do mateřské školy, případně na první stupeň základní školy a podporují u žáků a u dětí algoritmické logické myšlení. Jako první se podíváme na BeeBot, což je včelka. Je to hračka, která je poměrně veliká do dětské ruky, ale dá se jednoduše ovládat. U dětí je velice oblíbená i pro svou výraznou barvu. Když se podíváme na spouštění té včelky, tak tady ze spoda má tlačítka, kde se zapne jednak pohyb a programování a jednak teda i zvuky, ty lze vypnout. Vidíte tady konektor a včelka se tedy nabíjí pomocí USB kabelu, který dáme jednoduše do počítače nebo do nabíječky. Takže to je velice šikovné. Podíváme se ještě na to, na zádička včelky, kde jsou ovládací tlačítka, kdy vidíte tlačítko pohyb dopředu, pohyb dozadu a pak je otočení na místě vlevo, otočení na místě vpravo. Představte si to, jako když pochodují vojáci, zastaví se a řekne se vlevo v bok, tak se na místě otočí. To znamená, že tam není žádný krok dopředu, dozadu, ani není krok do strany. Pak tam má tlačítka, jako je vymazání, to znamená, že ta včelka je schopná si zapamatovat přibližně 40 příkazů a ne, že bychom to vymazali až po 40 příkazech, ale pamatuje si vždycky to, co se do ní uloží a pokud to nevymažem, tak jede cyklus znovu. Takže po každém pohybu je dobré to vymazat. No a tady je pauza, to znamená, že když chceme nastavit pohyb, tam někde si chvíli počká a pak zas v tom pohybu pokračuje. Já vám ukážu nejdřív, jakým způsobem se teda jednoduše programuje, takže půjde dva kroky dopředu, otočí se vlevo na místě a spustím ji. Takže jde jeden. Tak a tady přesně vidíte tu ukázku, že já jsem nevymazala to původní, to znamená, že teď tedy dám všechno do koše, vymažu a musím znova. To znamená jeden, dva a vlevo. Druhý krok a vlevo. Tak, dojela tam, kam jsem chtěla a zase nesmíme zapomenout ji vymazat. K té včelce existují, protože se nepohybuje jen takhle v prostoru, nebo myslím třeba na koberci, ale existují k ní různé podložky, které buď si je můžete koupit. Tady je třeba podložka, která je vhodná pro děti, pro žáky do první třídy, to znamená písmenková a může ta včelka jezdit třeba po písmenkách a vytvářet nějaká slova. Ale do mateřské školy jsou vhodnější obrázkové podložky. Například tady mám podložku Farma a může mít různé úkoly, kam tedy má dojet. Vidíte, že tady je tedy uprostřed je ostrov a je jedno, kam včelku umístíme a potom jestli nejkratší cestou, nejdelší cestou. V podstatě můžeme na základě pohybu včelky nebo v kontextu pohybu včelky, tak můžeme procvičovat další oblasti vzdělávací, to znamená, že poznává třeba zvířátka, jsou tam i předmatematické operace, právě to nejkratší, nejdelší. A nebo když tedy budete chtít svoji podložku, tak si můžete jednoduše buď koupit, anebo koupit prázdnou. Ta prázdná vypadá tímto způsobem. To znamená, že jsou tam vytvořené kapsy a do těch kapes se dávají různé obrázky, které si můžete vytisknout na tiskárně. A nebo ještě jednodušší varianta, koupíte si obyčejný ubrus a
toho ubrusu si vlastně takový kapsář vytvoříte. To znamená, že tam vložíte obrázek, jak potřebujete, nalinkujete si to fixem a máte vytvořenou podložku. Výhodou téhle podložky je, že si ji můžete udělat, jak potřebujete velikou. A vidíte, teďka včelka už toho měla dost a dala si pauzu. To je výhoda, protože po určité době, když se nepoužívá, tak se dostává do režimu spánku. To znamená, nevypíná se úplně, ale jen jakoby spí. Jakmile ale začnu s ní pracovat, tak zase nemusím ji zapínat tady dole, ale mohu namačkat nebo zadat příkazy a ona se začne pohybovat. Podobně jako tady ta včelka, vypadá a funguje i další robotická hračka. Vidíte, že si jsou fakt jako podobné. Mají úplně stejné ovládání, jen tady ta včelka se jmenuje Bluebot, tohle je Beebot a tohle to je Bluebot. Možná to evokuje i to, když se zapne, tak ta včelka zapíná se zase úplně stejně, nabíjí se zase úplně stejně, ale vidíte její vnitřnosti, což může být lákavé pro zejména pro hochy. A vidíte, že tedy svítí do modra, modře, to znamená, že od toho ten název Bluebot. Ovládání je úplně stejné, to znamená, že umí to samé, co Beebot, ale navíc ji můžeme ovládat na dálku. To znamená, že máme tady takovouhle klávesnici. Já tady vyndám ten list, aby nás to nerušilo. Je tady takováhle klávesnice, kam můžeme zandávat bloky. Tady jsou bloky a na těch jednotlivých blocích jsou nakreslené šipky, což vlastně je příkaz, který zadáváme do té robotické hračky. Je to v podstatě jeden krok nebo otočka. To, co jsem vám ukazovala na tom Beebotu. A jak to funguje? Ta klávesnice se s tou včelkou modrou spojí přes Bluetooth. Takže já to zapnu a dáme si spojení, aby se nám spojila. Vidíte, že na té klávesnici svítí vlastně ta políčka, kde mám určité příkazy. No a zkusíme jí tedy zadat ten, má zadaný program. Ten program probíhá vždycky od toho posledního a vlastně ta svítící diodka vám ukazuje, kde se nachází. Takže zkusíme tak. Tak, popojilo to. Tak a máme rozsvícené všechny čtyři. Postupně jste si možná všimli, že se rozsvěcely. To znamená, že můžeme tu včelku ovládat na dálku. Tak, to jsou dvě podobné hračky. Ta včelka, ten Beebot se prodává i v sadě po 6, kdy potom můžete si to s dětmi používat více hraček a pak už je to daleko náročnější na to logické uvažování a obecně prostorovou orientaci těch dětí, když by třeba jeli zrcadlově tu trasu, nebo dokonce, kdybyste měli čtyři a měli by se potkat. Tak, takže to jsou Bluebot a Beebot. A na, dá se říct, stejném principu pracuje i tady ta myška. Myška je na tuškové baterie, to znamená, že se nenabíjí, ale poměrně dlouho vydrží, zase ji můžeme zapnout a má možnost normálního režimu a zrychleného, takže to může být i hypermyška. A ovládání je stejné, to znamená, že má tady zadání dopředu, dozadu, otočka vlevo na místě, otočka vpravo na místě, spuštění a pak je tady zase vymazání a pauza.
K té myšce se dodávají a se pohybuje po trošku kratších krocích než včelka. Tady vidíte na té, nebo viděli jste na té podložce, včelka ten krok na jeden posun má 15 cm a myška má 12,5. Takže tady se dodávají k té myšce takovéhle bloky a můžeme pro tu myšku sestavit nějakou trasu. Dodávají se k tomu i další třeba nějaké brány, které tam můžeme umístit. Můžeme jako cíl umístit sýr a případně tam můžeme dát zarážky a vytvořit tak pro tu včelku bludiště. No, to znamená, když bychom použili více těch bloků, sestavili, tak můžeme říct, kam teda ta včelka třeba nesmí. Nesmí se otočit vpravo. K té včelce se dodávají, v té sadě se dodávají ještě kartičky s příkazy, kdy dítě si ty příkazy může nejdřív srovnat nějakým způsobem a potom vlastně zadat do té myšky. No a funguje úplně stejně, takže myšku máme zapnutou na normální režim a dám myšku, aby šla dopředu a otočila se vpravo a dopředu. Tak. Tak, zase na nás zablikala očičkama a nesmíme zapomenout dát ten program do koše, aby si ho nezapamatovala. Když ji dám, abyste viděli ještě, jak signalizuje ta očička, takže dám dopředu, doleva. Tak a teď se nám otočila úplně obráceně, než jsme chtěli. To se stává, to je úplně běžné, to znamená, že někde byla chyba, nebo si zapamatovala, dobře se nevymazal ten program. Takže vymažu a zkusím znovu, ještě jednou, obě tlačítka pro jistotu, dopředu a doleva. Tak, a už nás poslouchá. Takže to je robotická myš, takže když bych to vzala ještě jednou, tak tyhle ty tři hračky fungují na obdobném principu, mají v podstatě i stejné ovládání. Další robot, kterého si může mateřská škola pořídit, se jmenuje Kubeto, je dřevěný, je na tuškové baterie a když si ho zapneme, tak se na nás bude smát. Dokonce nám zvukově potvrdí, že s námi začal komunikovat. A jak můžete vidět, nemá žádná tlačítka na ovládání a ovládá se pomocí takové desky, do které se zasazují jednotlivé bločky a na základě vlastně spojení přes Bluetooth můžeme robota ovládat. Takže zase zapneme desku a najdeme, kde je šipka. Tady tedy začínáme s tím ovládacím cyklem a dáme bločky. Bločky mají tvar korespondující s pohybem, to znamená, jestliže je šipka dopředu, pohybuje se, nebo pohyb robota bude dopředu, takže tam dáme, že pojede dvakrát dopředu. Možná jste si všimli, nebo můžete si všimnout, že zase, jakmile zasadím bloček, tak tady mám signalizaci, kde tedy ten, že jsou zasazené příkazy a že to tedy komunikuje. Mohu tam dát, že se zase další, to znamená, že se otočí doprava a třeba popojede dopředu. Vidíte, že ten počet příkazů je omezený, v pytlíčku se dostává tady ta kupička příkazů, plus tady můžeme programovat smyčku. Ale to zatím necháme, teď se nám jedná o takový ten základní princip ovládání. No a aby se robot nepohyboval jen tak
V sadě je také podložka, ta podložka je látková, takže jen ukážu, bude asi vidět ten kousek té podložky a tady můžeme vidět, takže tady jsou nějaká písmena, jsou tu nějaké obrázky, takže já si zasadím kamkoliv, dám jako počáteční výchozí polohu toho robotka a pomocí té desky ho budu ovládat. Takže dám ho tak a robotek se mi rozjede. Dala jsem dva dopředu, otočku vpravo a jeden krok. Na té desce zase se signalizuje, kde se který krok vlastně ten robot dělá. Ano? Možná jste si všimli, že ten robot se pohybuje pomaleji než předchozí, než Bluebot, Bebot nebo Myška, což může mít i své výhody, že menší děti dokáží lépe sledovat toho robota. Tak, takže to je Kubeto. No a podíváme se na dalšího robota a tím je Botlik. Botli je robotek, který jednak tedy se pohybuje, umí detekovat i překážky a umí snímat čáru černou. Takže podíváme se nejdříve na pohyb. K němu se dodává takovýto ovladač a vidíte, můžete vnímat zase stejné pohyby jako na předchozích robotických hračkách, to znamená dopředu, dozadu, otočka vlevo, otočka vpravo. Nicméně tady jsou ještě další možnosti a právě tady ta možnost je detekce. Tady je smyčka a zase tady je koš, který je nutný proto, aby si nezapamatoval všechny příkazy za sebou. Takže zapíná se tedy zase dole a dokonce nás i pozdraví. No a dáme jednoduchý pohyb dopředu, takže dvakrát dopředu a spustíme robota. Tak a zase ten pohyb je trošičku jiný, to znamená je plynulejší než u předchozích a také je delší. Tak nesmíme zapomenout dát do koše. Takže dali jsme do koše a teď zkusíme, jestli nám bude detekovat nějakou překážku. To znamená dámu, v té sadě se dodávají takovéhle překážky a že zkusím, normálně bych dala, že by měl tedy jet dopředu, ještě jednou zmáčknu pro jistotu koš, měl by jet dopředu a když detekce, tak by měl zatočit vpravo. Tak a zkusím, jestli mě bude poslouchat. Tak, neposlouchá. Tak, to je přesně, co se vám může stát. Takže dáme do koše a zkusíme ještě jednou. Takže měl by jet dopředu, detekovat a zatočit. Tak a zkusíme, jestli nás bude poslouchat. Tak teď poslouchá, akorát, že tam nemáme překážku. Takže s tím se můžete někdy setkat, že to je přesně takové, že než vychytáte ty chyby, tak naposled dám a ještě jednou zmačku. Tak, dopředu, detekce a zatočit. Tak, zkusíme. No, takže nějak si nerozumíme, ale to vůbec nevadí. Ukážeme si další funkci. Tady vidíte, že k tomu robotku se mohou přidat takovéhle ručičky a k tomu můžeme dát třeba
tady takovouhle tyč přidat do těch ručiček a máme tady balón a v podstatě ho můžeme navigovat tak, aby nějakým způsobem dones balón k cíli. Takže já když dám třeba takhle dopředu otočka a ještě jedna otočka. No tak. Tak a teď nám ztratil balón, takže dá se s ním dělat, dají se s ním dělat různé věci. Dodává se k tomu ještě takový koš a nebo takovéhle krychličky a mohou se ty příkazy také pomocí kartiček, které jsou k tomu dodávány v té sadě, tak se mohou skládat ten pohyb. Pohyb toho robota se dá skládat i pomocí kartiček. Botlik také dokáže detekovat čáru. Když ho tady přepneme do režimu Line a postavíme mu odpovídající trasu, znamená, můžeme použít desky, kde je znázorněna nějaká čára, tak botlík dokáže, aspoň doufám, že dokáže jet po té čáře. Dáme ho na start, zapneme a teď chytá tu čáru, tak mu pomůžeme. Tak a už se chytnul a jede tedy po té trase, která je namalovaná. Poslední robotek, kterého bych vám chtěla představit, je M-Tiny. Má už více, daleko více připomíná nějakého robota. Nabíjí se zase přes USB kabel a ovládá, tady má svůj ovladač, takže nabít je nutné tedy jak ovladač, tak toho robotka. Je teda ten USB kabel k tomu připraven a uspůsoben, že můžete oba dva nabíjet současně. Takže si robotka zapneme a zapneme si i tak, pozdravil nás. Tady vidíte ovladač pomocí něco jako joysticku můžeme s robotem pohybovat. Takže mohou si děti uvědomit pravolevou orientaci. No a potom další možností je sestavit karty a to buď takové tematické a robotek je schopný načíst vlastně jednotlivé karty a i obrázky a podle toho se chová. Takže já ho postavím na start, začíná nám číst co příslušnou kartu a posuneme ho tak. Tak je spokojený. Tak já ho trošičku posunu, aby jel dál a blíží se. Tak najel na policii, takže detekuje, že je u policistu. Tak, dali jsme ho pryč, takže už vlastně nenačítá. Ty karty mají jednak tematické, vidíte tam policii, ale je tam i takové město, je tam nemocnice, anebo tedy může načíst aktivity, které vidíte tady na tom pásu, tak schválně dáme ho, posuneme ho. Tak, je tam zvuk, který tedy je na nějakém hřišti. Kolotoč. Tak, je tam nějaký pejsek a poslední tedy. No, takže čte, dokáže tedy detekovat karty. No a můžeme ho také ovládat pomocí karet, které si sestavíme a tady je jednak typ příkazu a je tam teda i aktivita. Takže dáme ho
položíme ho a pomocí tady toho ovladače načítáme tu aktivitu, takže načtu. Pohybuje se. Otočí se. A usnul nám. A tady končíme. Tak. Já bych řekla, že tento typ robota je spíš pro ten první stupeň, že pro takový celkový rozvoj toho dítěte a jeho logického uvažování jsou vhodnější ty předcházející hračky. Takže to je o robotických hračkách všechno.